Jdeme na další cvik ze série protažení, tedy stretchingu. Opět tady se mnou Jirka. Jiří, jaký cvik si předvedeme? Ukážeme si protažení v předklonu s velkou osou. S tím. Mm-hmm. Co tím protáhneme? Zase budeme cílit vlastně na prsní svaly, latissimi, ramena. To znamená, že to bude cvik vhodný před nějakým tréninkem, kde se budeme dostávat do overhead pozice, to znamená nějaký military pressy, tlaky nad hlavu a takovéhle věci. Overhead squat třeba? Může být, jasně. Nějaká nejčastější chyba, která u toho může nastat? Podívej, neuděláš chybu, Je spíš, ale zůstav v tom protažení, třeba vím, že často lidi dělají to, že se v tom snaží, jakoby... Jo, jasně, no, ne, žádný zbrklý pohyby, chceme se to fakt, jakoby, prodejchat, vyrelaxovat, protáhnout ty svaly, žádný zbrklý pohyby, myslím, že, jakoby, kdo nad tím trošku zapřemýšlí, tak... Jasný, a když jsme u toho teda dýchání, u toho stretchingu, je tam důležité to dýchání při tom stretchingu? Jasně, určitě. Takže zhluboka dýchat? Jasně, určitě. Tady, když vlastně budeme dělat tento cvik, tak se... Třeba když jsme dělali cviky na kyčle, snažili jsme se dýchat do břicha, do spodní části břicha. Teďka u té overhead mobility budeme se snažit prodechávat hrudník, roztáhnout co nejvíc hrudní koš, co nejvíc stačí. Jasně. Dobrý, ukážeme si.